Richard Šikeňa získal před nedávnem první světové body, je to tak, Richarde? Ano, je to tak, podarilo se mi to v talianské Mantove a skončil jsem tam na 19. místě. Dneska si tady jel proti kvalitní konkurenci, byl to určitě vyhecovaný souboj. Ano, ano, byl to super souboj s mojimi týmovými kolegami, s Gabrielem Četnickým a Honzom Vondráškom, byli dnes rychlí, ale podarilo se mi jich porazit. Po tom vítězství první rozjížďce si měl horší start do druhé a tam si Honza Vondrášek vybojoval vynikající pozici. Věřil jsi ještě, že se tam dostaneš? V té druhé jazdě jsem mal celkom dobrý start, byl jsem tam třetí, ale v druhé zakrutě jsem mal kontakt s Martinom Vondráškom, kde jsem spadl, takže jsem šel zozadu a popravdě velmi jsem nevěděl, že se na nich dotáhnem, protože v prvé jazdě byli rychlí, ale nakonec jsem mal dobrou rychlost a byl jsem rychlejší jako oni a podarilo se mi jich doběhnout a i předběhnout. Myslím si, že i ta připravenost závodu, ta konkurence, všechno bylo na vynikající úrovni vině. Ano, ano, konkurencia určitě byla dobrá, tať byla celkom prechystaná, ale mohlo by se to viac skropit a udať.